Hokejbalisté Vsetína porazili ve čtvrtfinále Ostravu 2-0 na zápasy a postoupili tak do bojů o finále. Semifinalovým soupeřem jim je SK Jeselská Opava. První utkání série se hrálo v neděli 19. května na vsetínském hřišti. V první třetině padla jedna branka, a to do sítě domácích. V čase 9:26 poslal do vedení Opavu Podubčanský. Domácí ve druhé třetině hráli už v pěti bez vyloučení a tak mohli skórovat. Vyrovnat se podařilo v 19. minutě z hole Brázdila a stav byl 1-1. Do vedení poslal Vsetín v čase 18:33 Kuchařík, ale radost jim netrvala dlouho. Za necelé tři minuty srovnal na 2-2 Podubčanský. Poslední třetina gól nepřinesla a tak muselo rozhodnout prodloužení. Z něj se odehrály 2 minuty a 35 vteřin, když tvrdou ranou rozhodl utkání domácí Škabraha. Vsetín porazil Opavu 3-2 a vede v semifinalové sérii 1-0 na zápasy. Další zápas je naplánován na sobotu 25. května v Opavě.